nejlepší nakonec. Můžem? Penále. Tak můžem připravit ke startu start. Vidíte, dlouholetá praxe. Místní restaurace pod Lípou. Jeden lepší než druhý. To jsou naše trumfy. Podívejte se na to, jak to tam mezí. Podívejte se, jak se polepuje. Podívejte se na to. Výsledný čas je 24:19. 24:19. Je to nejlepší čas. Je to 6 vteřin na pivo. Zkuste si to najít, či jste někdo doma. No, křičíte tady, ale není to z nejlepších časů. Měli jsme tady i pod 21 vteřin. Takže se máme co lepšit.